like to dissect girls. Did you know I'm utterly insane? Takže já vás všechny kurva zdravím u dalšího videa. Já jsem Fido a máme tady další aktuálně. Nevím, jaký je to díl, je mi to úplně uprdele, protože chtěl jsem tohle video natočit už jak dlouho, ale prostě furt se něco prostě kazilo. Nešlo to jinak, takže jsme tu tady. Jsem tady samozřejmě slavnostně oblečen, prostě jak jinak, že jo. Takže začal bych asi u toho, kde jsem do prčic byl tady prostě posledních, já nevím, asi 6 měsíců nebo jak dlouho to je, prostě je to hodně dlouho, ok, hodně dlouho, já mám to jasný. No, takže, bylo to opravdu složitý, ale musím říct, že jsem rád, že jsme tady při tomhle tom momentu, kdy doufám, že prostě už budu natáčet častěji, ok, protože fakt jako bavilo mě to a doufám, že vás to bude taky bavit všechny ty, co jste tady byli už od začátku. Jo, mluvím na vás věrní fanoušci samozřejmě, co tady psali komenty a samozřejmě všichni, co sledovali moje bývalé TikToky, k tomu se ale dostanem. Takže, začal bych asi u toho, kde jsem prostě těch pár měsíců byl, ok? Jednoduše řečeno, na tuhle tu otázku mám prostě jednoduchou odpověď a to jednoduše prostě práce a schánění nového bytu. Ale hej, jak můžete vidět, doufám, už jsme tohle prostě vyřídili. Takže tyhle ty dvě věci už můžu hodit stranou a už to nemusím snad nikdy řešit, nebo prostě dlouhou dobu ne, jasný. No, taky prostě bych chtěl říct, že prostě tohle to video nebude jakkoliv dlouhý, jenom prostě chci, aby bylo jasno, že se vracím a je mi to u hajzlu, co si ostatní myslí. Chápeme se. Tak, a co se týče samozřejmě naší série aktuálně, tak všichni moc dobře víme, proč se tady scházíme. Je to prostě o tom, abyste vy zjistili, jaké novinky jsou v mém životě, co se změnilo, co se změní v budoucnu a jak to prostě půjde dál. No, začal bych asi s tím, kde je sakra můj TikTok, ok? Určitě sem hodím obrázek mýho aktuálního TikToku, všech platform, protože prostě chci se s tím dneska trošku vyhrát s tímhle videem a jednoduše řečeno, prostě první TikTok, ten už je dávno v prdeli, prostě 28k lidí, prostě z ničeho nic pryč, jo? Já nevím, asi 800 000 lajků dohromady tam bylo. Druhý account, já nevím, nějakých 17 nebo 18 tisíc sledujících tam bylo. Ten je samozřejmě taky pryč. Proč asi? Because you're a faggot, alright? Proč asi? No. Teď jsem si založil třetí, takže do třetice všeho dobrého, jak se říká. Uvidíme, jak to půjde. OK, už tam mám asi 4 sundaný videa, možná 5, nejsem si jistý. Takže pokud tam ještě nemáte follow, tak tam nabíhejte. Samozřejmě máme taky Discord, který je teď úplně mrtvý, protože jsem byl totálně off poslední měsíce. Takže dám sem určitě i někam dolů invite na Discord, je vám to jasný. Všichni se připojte, je vám to jasný, jo? Jinak prostě. Takže, co bych ještě chtěl řešit je to, kam prostě teď dál? Co teď dál bude? Já jsem spokojený v životě, takže mám teď prácičku, mám teď byteček. Jsem tady prostě na vlastní nohu, na vlastní noze. Prostě jo, nevím, mluvím trošku cringe, protože je to po nějaký době, co jsem tady na kameře opět, ale jsem s tím už úplně v chillu, ok? Takže, nějaký plán do budoucna, rozhodně chci chodit víc plavat, jestli to někoho zajímá. Víc chodit do gymu, mám tady prostě protein, kreatin, všechno, už to mám ready, musím se do toho opět dostat jako můj prime před 2 lety, no, už je to skoro 3 a uvidíme, kam se prostě dostanem, je vám to jasný? Já si myslím, že jo, ale nejsem to já, aby se něco neskurvilo, samozřejmě, takže pokud neuvidíte žádný update zase, tak je možný, že jsem se na to vysral, ale doufám, že ne, okej. Okay.
jsem se na to tady takhle vyhák, protože jsem přišel zvenku, byl jsem si vyzvenou boty prostě, ale chtěl jsem znovu zopakovat, že prostě tohle jasný konec zajímá, ale už na to koukáte, takže to říkám, ok? Takže, další věc. Vlastní jídelníček, chci si začít vařit, takže to bude další téma nějakýho aktuálně, třeba si něco uvaříme jednou, ty vole, jak levný vaření s Bendrem, víte co, něco takovýho, proč ne? No, jinak můžete vidět, že už jsem zprovoznil i tuhle tu věc, ok, už nejsem takový dement, jako jsem byl předtím, ale takhle přes mobil a takhle přes ten mikrofon to bude asi nejlepší, sesynchronizuju to nějak, dneska to nějak zeditu trošku decentně a uvidíme, co z toho vypadne, jo? No, co bych ještě řekl, nabíhejte na můj Instagram, je vám to jasný, vy prostě jak vám mám kurva a vůbec říkat, to je taková otázka, že jo, prostě já nemám už jakože, víš co, prostě gamer má gamerovce, gamerovkyně, já mám prostě gangstry, chápeš, nevím, to bylo cringe, okay, ale spíš prostě ty, co už nesleduju dlouho, tak samozřejmě členové Saturnovského impéria, je vám to jasný, ty, kdo ví takový, jo. No, nevím, co tady dělám s furt s těma rukama, to už je takový zlozvyk, ale koukám tady z okýnka, mám tady pěkný výhled, jo, jsem spokojený, takže tak. Jinak, koho by zajímalo, jo, nechám si to narůst, ale uvidíme, kam se to ještě posune, jo. Trošku měním hairstyle, trošku jsem změnil, no, prostě nechám si narůst vlasy, abych prostě s tím potom mohl pracovat, ale to je na delší povídání, připravuje se něco obrovského, což jestli se uskuteční, tak věřím tomu, že mě buď polovina Česka bude nenávidět, anebo mě polovina Česka bude obdivovat za to, co udělám, ok, ale to je takový hodně nadsázka, co teď tady říkám, hodně velká hyperbola, jo, ale podle outfitu, podle trošku možná už hairstyle, podle vousu ne, ale můžete možná poznat, o jakou postavu se bude potom jednat v něčem, ale říkám, to je běh na dlouhou trať, nechte se překvapit, bude to trvat extrémně dlouho, dávám tomu tak 2-3 roky, jestli se na to nevykašlu, ok, všechno je možný, ale to je můj malý sen, který si chci splnit, takže kdyby někdo náhodou byl v komentech, kdo by si chtěl zahrát extra v nějakým minifilmu, nebavíme se tady o péčku, ok, hoši, a už prostě, jo, to je to vůbec, jako, ale to je asi tak všechno, co bych teď měl na srdci, takhle spatra, ok, nepřipravoval jsem se, je mi to totálně u zadku, tohleto, to je možná na další aktuálně, který si možná připravím extrémně a bude to dobrý, ok? Takže, myslím si, že to je všechno, co jsem chtěl říct. Ještě s tím TikTokem bych rád upozornil, že teď všichni, co mě budete sledovat, tak mi napište DMs, ty, co budete chtít označovat ve všech příspěvcích, co jste mi true fanoušci od srdíčka, ok? Na YouTube se teď rozjedeme, TikTok se rozjede ještě český, by the way mám anglický, jestli jsem to ještě nezmínil, asi ne, protože víte, co jsem. You're a faggot. Jo, takže tak a to bude asi pro zatím všechno. Já se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy. Takže čus.